Nazdar, Včera tam není psychopati. vidět. Co? Anži. Když tam nemusíme vidět. No. Nazdar, psychopati. Udála se velice zvláštní situace, což se dnes dozvíte 18.00. Maruška je tedy mi u nás a pokud chcete vidět více, tak 18.00 si musíte pustit ti. Co, Maruško? No, video. Perfektní. A je to. A je to. Komenc.